Na začátku dne si vymyslím nějaké pracovní úkoly a večer se potom podíváme, jak se mi podařilo je splnit. To je nový koncept krátkých videí s názvem Checklist. Podíváte se tak opět více do zákulisí našeho sběratelského projektu. Jak to bude vypadat, si teďka ukážeme. Úkol číslo 1 je přidat karty ze série Apadex Stager do nabídky, hlavně z ročníku 2022-23. Úkol číslo 2 je vylosovat vítěze soutěží za měsíc únor pro naše odběratele na YouTube. Vybereme hned dva výherce boxu Apadex Artifact 21-22 hobby, jeden výherce pak získá balíčky a další dva ještě poukazy do groupbreakové skupiny. Úkol číslo 3 je ten nejdůležitější na dnešní den a to je připravit se na zítřejší poradu s programátory, kde budeme probírat závěrečné detaily funkcí groupbreaku pro náš web. Mým úkolem bude připravit si nějaké detaily a konkrétní případy, jak budou vypadat některé stránky přímo na našem webu. To bylo první video ze série Checklist a já už se těším na to zítřejší. Ahoj!